podcast u dalšího a videa. A dneska, jako už podle názvu a videa a taky názvu toho z toho, jo, přichází Sonic 2. A jednička se mi strašně moc líbila, sice jsem ji nerecenzoval a tak dál, ale to nevadí. Ale prostě já se nemůžu dočkat, jak to dopadlo s tím doktorem Robotníkem a co ho bude čekat, to proč, já jsem tak nadšenej. Tak jo, jdeme se do toho pustit. Jasně. Jaký město? Sonic? Ne, nemůžeš. Ty seš ale zbrklej. Nebojte, nikomu se nic nestane. Na Batmana, říkej mi modrý mstitel. Jako dítě. Jednou přijde čas, kdy budou tvý schopnosti zapotřebí. Co to je? Vybereš, on si vybere tebe. Mám z toho husí kůži. To jsi myslel nebo ukrad oprach? Neznám. Počkat. Jak se tam a to tady dostal? Co jsem byl pryč, jsem objevil stroj nekonečné síly. O, drahoka. Měl jsem to v merku už pár let. Aha. Tails? Promiň, co jsi zač? Jsem Tails. Jo. Řeknu ti bojovej plán. Krok jedna, provokace. Krok dva, tak to vůbec netuším. Ne, nevyšlo. Dnešní předpověď ukazuje 100% pravděpodobnost dobrodružství. Hustý. Soniku, vrátit odesílateli. Hele, moc nikdy nezískáš. Jo, aha, to jsem týpek. Aha. Neznám. OK. Takže. Rozhodně do toho kina půjdu. Nic mě nezastaví od toho, aby jsem do toho kina a nešel. Jako cože? Se samozřejmě. Toho červeného Sonika na Knuckles se jmenoval, tak toho vůbec neznám. Vím, že Sonic je podle hry, ale jedinou hru která byla podle Sonika, tak ta byla, tuším, na superhry CZ a ta jsem vždycky hrál právě za toho Tailse. Akorát mi přijde, že Tails v té hře měl nějakou mouchu a vedle sebe, a nevím, to bych si musel dohledat, a to se mi nechce. Jako, vidím, doktor Robotník je zpět, inteligence tak mu asi zůstala, ale psychický zdraví je taky mimo tabulky už. Zajímalo by mě fakt, ale to už jsem asi říkal, jak se a tam tý poprátě dostal, jak našel toho na Knucklese, ale na to se podíváme až v kině. Ty vado. Pěkný, pěkný. Co k tomu mám dále říct? Jenomže... si ten trenér asi přehraju znova. Protože se mi to líbí prostě, no. Mám prostě žádný se slova, bez slov. No comment.
Ale počkej. Nic. Tak jo. Bohužel si na to budeme muset počkat až do roku 2022. Ale to nevadí, já si počkám. No, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, tak odběr. Loučí se s vámi televizní vysílač a u dalšího videa. Ahoj. A doufám, že na tohle půjdu do kina. Fakt moc doufám.